Ideš, Matúš. Ticho. To je tak na hodnotu. Poslední máš 6 HP. Prosím. Není normálně, že mi funguje. No picho, z konektoru. Ticho. Ticho, idiot. Pisko. Je ten mikrofon, že ten mikrofon G? Ticho, ticho, vy tě baví. Radorem zapneme tam to ten pisko. Turbíny, turbíny. Mohla by si pan na malé vyšel pustu pohádla. Áno! Mohla by si kamiony sa nejú, ale tak to si chyzu za chvíľu. To je také staré sovietské radia. Staré sovietské radia idú o milión eur lepšie. Babuška. Ondro mozog, ďakujem za re-sub. Ondro nemá mozog. Chárim druhý. Ale mám sub. Ty si on rota. Am. No pač. No pač, že bylo to muzika. Pač, že laguje. Hej, no, mě laguje dost. A mě pustí, se já mám vypo. Pustíme. Pace na rada, rychlo. Pá. Ježiš. Skýši se sem pomůžu. Ej, když jde, ticho. Rado, ticho. Rado, ticho, oni jde u tolik. Ticho! Dává! Radko, Radko to dáš, ideš, pojď. Reported. Tam nějak napína z toho. Máš report. Páha, rádo. Čeče, vysávač, kurva. Polský vysávač. Vysávací si. Ticho, ticho, buď to všichni, ticho! Ticho! Ej, ticho, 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 ticho